Topinka, prosím. Ilegální uložiště jaderného odpadu. Aha. Nikdo nebude strašit lidi v jejich vlastních domovech. To nedopustím. Pomáhat a chránit. Hodně zdar. Ha, Topinka. Nemáte žádné důkazy? Hej, poručíku, zakročte. Pokračovanie nového koprodukčného seriálu RTVS a Českej televízie Strážmeister Topinka vás sleduje. Strážmeister Topinka. V premiére v nedeľu o 20:30 na Jednotke.